Ahoj, dneska budu mluvit o tom, jak začít ještě při studiu investovat a stát se do jednoho roku milionářem. Ne, to kecám. Budu mluvit o tom, jak můžete přistupovat k penězům, které vám každý měsíc zbydou. Nechceme, aby se peníze jenom tak válely na účtu, ani není rozumné všechno do poslední koruny utratit. I když Carlos Vémola by vám řekl, že když nemůže všechno utratit, nemá motivaci cokoliv dělat. Jinak nejsem finanční ani investiční poradce. Video rovněž není nikým sponzorováno. Takže jako zaručený návod na to, jak rychle zbohatnout, berte tohleto video jako povídání člověka, který už od svých 18 let investuje a dneska se s vámi podělí o svou jednoduchou filozofii toho, jak můžete k investování přistupovat i vy. Na rovinu, se strategií, kterou popíšu, se nestanete na 99% do jednoho roku milionáři, teda pokud už teď nemáte na svém účtu hodně peněz. Nebudu totiž nabádat ničemu bláznivému ani super riskantnímu. Nicméně s opravdu velkou pravděpodobností vyděláte z dlouhodobého hlediska slušné prašule, jak by řekl můj oblíbený pan Krabs. Osobně jsem se k investování dostal tak, že ke svému štěstí mám posledních 6 let příjmy větší než výdaje. Jak by řekl můj oblíbený TikToker Koleso, i když TikTok vlastně prakticky nemám, jsem finančně zabezpečený, svalnatý a do třetí raději nebudu zmiňovat. Moje iniciály jsou svalnatý, finančně zajištěný a velký péro. Ale upřímně, žádné peníze na investování bych neměl, kdybych nebyl hrozný žid. Nosím jednobarevná trička z HM-ka za 150 korun, momentálně mám na sobě děravé ponožky a 3 roky jsem používal telefon za 4000 korun. Ale nemusíte mě litovat a posílat mi peněžní dary, nějak to zvládám. Investování není rozhodně jenom pro bohaté. Pokud víte, že můžete měsíčně ožlet 5 kilo, začněte. Tohle video vzniklo hlavně pro studenty, kterým zbyde pár stovek každý měsíc. Nebo jim nezbyde nic, ale víte, že byste dokázali na něčem ušetřit, kdybyste neutráceli za p***ny. Pojďme na video. Budu mluvit o tom, nebo budu mluvit o důvodech, proč investovat a taky zmíním konkrétní tipy, do čeho byste měli investovat a jakých základních zásad se rozhodně držet. Tím prvním a primárním důvodem je složené úročení, o kterém prý samotný Albert Einstein řekl, že je to osmý div světa. Ve své podstatě jde o tom, že čím dříve začnete, tím více vyděláte. Důvod je prostý. Ten váš výnos z minulých let bude v dalších letech vydělávat delší peníze. Jo, dneska dejme tomu zainvestuju 100 korun a při 10% výnosu vydělám 10 káče. Pokud bude další rok výnos stejný, nevydělám už jenom těch 10 korun, ale vydělám 11 korun. Protože 10% z těch 110 korun, které mám dneska na tom investorském účtu, je právě 11 káče. Takhle pokračujete dál a dál. Výnos se přidá na účet a váš výdělek je v dalším roce zase o něco větší. Pokud investujete 100 dneska, při průměrném ročním výnosu 10% budete mít za 10 let skoro 250 káče. A jestliže se po 10 letech rozhodne investovat nějaký váš kamarád s tím stejným počátečním obnosem, získá první rok úrok 10 káče. Ale vy už budete vydělávat těžký prachy, 25 korun ročně. A s každým dalším rokem se ten rozdíl v tom výdělku bude jenom zvětšovat. Pro lepší pochopení jsem použil záměrně nízká čísla a neuvažoval jsem, že budete investovat pravidelně každý měsíc. Zřejmě si dokážete představit, že když budete investovat každý měsíc od samého počátku, bude ten efekt ještě mnohem silnější. Rovněž bychom si měli uvědomit, že složené úročení funguje i naopak. To je, může peníze velmi rychle znehodnocovat. Ačkoliv nejsem věštec, asi nás čeká pár let celkem vysoká inflace. A tak každý rok, co vám leží peníze na účtu, se ty peníze v podstatě ztrácejí. Jako pořád máte na tom svém účtu 100 korun, ale už si za tu 100 korun koupíte daleko méně věcí. Nicméně takovým mým hlavním důvodem pro investování je klid v duši a jakási svoboda v rozhodování. Je fajn usínat s vědomím toho, že i kdyby se něco fakt hodně pokazilo, máte nějaký finanční polštář, který zajistí, že se váš život nemůže jako domeček z karet rozpadnout. Investování nám dovoluje v životě více riskovat. Když nic nemáte, jste často nuceni se vydat tou nejbezpečnější a nejkonzervativnější cestou. Prostě si nemůžete dovolit šlápnout vedle. Bohužel tyhle ty cesty většinou nepřináší velké odměny, potenciál k růstu, uspokojení nebo smysl. Když máte slušně zainvestováno, můžete si nechat nějaký ten čas na přemýšlení a vybrat tu cestu, která je sice riskantnější, ale může přinést dlouhodobě více ovoce. Ať nemluvím jenom abstraktně. Člověk, který žije od výplaty k výplatě a ztratí práci, bude nucen co nejdříve vzít první volné pracovní místo. Naopak někdo, kdo má prachy, může nějaký ten měsíc budovat cenné dovednosti, rekvalifikovat se a pak se nechat zaměstnat na velmi lukrativní pozici s potenciálem dalšího růstu. Taky se můžeme bavit o důchodu, kterého se už asi nedočkáme, ale to je pro nás studenty mega daleko, tak to nebudu brát jako hlavní motiv. Pro investování. Existuje ještě spousta dalších důvodů, které nechci rozmazávat, stejně vás to nezajímá, protože především chcete vědět, do čeho konkrétně ty volné peníze hodit. Do krypta, do obligací, dluhopisů, měn, akcí, ETF, podílových fondů, factoringu, forfeitingu, zlata, mědi nebo něčeho úplně jiného.
Jak už jsem proklamoval, zastávám spíše konzervativní přístup. Protože si uvědomuju, že o trzích, jednotlivých akcích a kryptoměnách nemám dostatek znalostí. A i kdybych měl, jsem si vědom toho, že nejsem Warren Buffett ani čaroděj s nějakou křišťálovou koulí, abych věděl, co se bude dít v budoucnu. A proto budu doporučovat hlavně ETFka a podílové fondy. I vy buďte prosím vás pokorní. Nepřeceňujte své schopnosti. Přečtení několika článků a zhlédnutí pár videí na YouTube z vás neudělá investiční experty, kteří dokážou spolehlivě vybrat výnosné akcie nebo altcoiny. Naopak, 95% lidí se spálí. Tak si nemyslete, že zrovna vy jste výjimeční. Pojďme si něco říct o těch ETFkách, kterým se taky říká indexy. Když si koupíte ETF, investujete do několika desítek či stovek firm. Můžete investovat třeba do 500 největších společností v S&P 500, dostat největších technologických společností v Nasdaq 100, nebo je možné investovat do jednotlivých odvětví, třeba do farmaceutického průmyslu nebo do leteckých společností a podobně. S ETFkem nevsázíte na to, že porostou akcie jedné jediné firmy, ale že poroste celý trh nebo celé odvětví. Historicky ETFka fungují velmi dobře. Jasně, neuděláte na nich stovky procent ročně, ale jenom s velmi malou pravděpodobností v horizontu nějakých 10 let peníze ztratíte, což rozhodně nemůžete říct o jednotlivých akcích nebo o kryptu. Například S&P 500 vydělává od začátku své existence průměrně okolo 10% ročně. V posledních 10 letech je to dokonce 13%. Minulé výnosy samozřejmě nezaručují ty budoucí, ale pokud S&P 500 roste už od 50. let minulého století, zřejmě na tom něco bude. Prakticky tohle ETF koupíte úplně bez poplatku jednou měsíčně v aplikaci DEGIRO na amsterdamské burze. Nicméně momentálně se cena tohoto ETF pohybuje okolo 70 eur, což může být pro někoho nedostupné pro měsíční investování. V tom případě můžete investovat každé 2 měsíce nebo si vybrat jiné levnější ETF. Jak už jsem říkal, pro dlouhodobé investování jsou ETF dle mého ideální volba. V horizontu 10 až 15 let své prostředky s velkou pravděpodobností zhodnotíte. Další možnosti jsou podílové, investiční nebo akciové fondy. V případě už vaše investice nenásleduje robotický trh, ale peníze svěřujete lidem, kteří přemýšlejí a vymýšlejí, do čeho investovat. Třeba takový akciový fond přirozeně investuje do akcí. Nicméně nekupuje akcie například těch 500 největších společností, ale na nejvýše několika desítek, které ti portfolio manažeři pečlivě vybrali s vidinou toho, že se těm společnostem bude dařit. Vy se samozřejmě o nic nemusíte starat, jenom pošlete peníze do fondu a důvěřujete, že vaši portfolio manažeři udělají správné rozhodnutí. Podílový nebo akciový fond si jde zřídit u vaší banky. Já mám třeba z Komerčku a ČSOB a obě banky tuto službu nabízejí. A nebo vám s tím určitě rád pomůže nějaký váš kamarád, který se stal v podstatě ze dne na den expertem na finanční svět ve firmě OVB nebo v jiných podobných. Ale teď už trošku vážně k těm nevýhodám aktivně řízených fondů. Historicky se ukazuje, že podílové fondy mají velmi často horší výnosnost než ty indexové. Je to naše ETF. A samozřejmě najdou se světlé výjimky. U podílových fondů platíte větší poplatky a často i vstupní poplatek, protože ve své podstatě musíte zaplatit ty lidi, co dělají analýzy, vybírají vhodné finanční instrumenty, do kterých investovat. ETF vlastně lidi nepotřebuje, jenom to sleduje trh a proto jsou i poplatky minimální. Co si vyberete, záleží především na vás samotných. Někdo raději důvěřuje lidem, kteří se aktivně rozhodují, dělají ta rozhodnutí, analýzy a podobně, někdo ochotněji věří tomu neviditelnému trhu než schopnostem lidí. Mně osobně se hodně líbí české Portu, které investuje vámi vložené peníze do různých indexů v různých zemích a sektorech. Část peněz navíc investuje i do dluhopisů, které jsou mnohem méně rizikové než akcie, ačkoliv vydělávají méně peněz. Vedle toho si v Portu můžete nastavit, jak moc v úzovkách rizikově chcete investovat. Podle toho bude složeno vaše portfolio. Dá se investovat i do tematických oblastí, jako jsou technologie, udržitelnost, růstové sektory, do dividendových společností a mnoho dalšího. Tu svoji nějakou pomyslnou investiční dráhu můžete v Portu odstartovat s 1000 korunou a vůbec nevadí, když peníze do Portu nějaký ten měsíc nepošlete. Investování na Portu je oproti podílovým fondům levnější. Poplatek činí jenom 1%. Navíc pokud se zavážete k tomu, že peníze nebudete 15 let vybírat, bude poplatek činit pouhých 0,6%, což je v českém prostředí super nízké. Za dobu své existence výnosy z Portu překonaly valnou většinu aktivně řízených fondů. Podobně to má nastavené fondy. Další česká stránka, která vám umožňuje investovat do portfolia ETF. Průměrné poplatky jsou u fondů o něco málo vyšší než u Portu, je to 1% a 5 setinek, takže jestli zkusíte Portu nebo fondy, je čistě jenom na vaší osobní preferenci. Pokud máte dost peněz, klidně si hrajte s nějakými jednotlivými akciemi nebo shitcoiny. Nicméně vždycky bych takhle investoval pouze peníze, o které si můžete dovolit přijít.
Až příliš mnoho lidí si myslí, že můžou přechytračit trh, najít ty nejlepší akcie nebo krypto, ale v 99% případů jim zbydou oči pro plač. V případě, že chcete investovat do dílčích akcí, hodně, ale opravdu hodně se vzdělávejte a taky se něco málo zjistěte o kognitivních zkresleních, třeba o nadměrném sebevědomí nebo konfirmačních zkresleních a dalších. Daniel Kahneman, vítěz Nobelovy ceny za ekonomii, ve svém bestselleru Myšlení rychle a pomale popisuje jeden svůj zajímavý výzkum. Ukázalo se, že u těch profesionálních portfolio manažerů, kteří nad těmi akciemi každý den seděli 60 hodin týdně, hrálo největší roli štěstí. Nebyly to dovednosti, nebyly to znalosti, ti nejúspěšnější byli jednoduše šťastnější. Ještě jednou to zopakuju. Byli to lidé, kteří se investováním živili. Přesto se nedalo dokázat, že by jejich úspěchy či neúspěchy byly dílem jejich dovedností a znalostí. Jejich výsledky byly asi tak náhodné jako házení kostku. A proto si prosím méně věřte. Zvláště pokud nemáte žádné zkušenosti a pořádné znalosti. Jen jste při nejlepším přečetli jednu knížku a viděli pár videí na YouTube. Video je už asi dlouhé, ale nemůžu zakončit aspoň bez krátké zmínky o kryptu. Dle mého názoru byste tam neměli sypat všechno, co máte. Na to je krypto příliš rizikové. Ačkoliv nepopírám, krypto skýtá ohromné příležitosti. Když máte spoustu štěstíčka, klidně můžete z 5 kila udělat do jednoho roku lambu. Za mě osobně dává smysl něco málo investovat do Bitcoinu a Etherea. Důležité principy. V roce 2021 nebylo vůbec nezvyklé, že někdo na svém akciovém portfoliu viděl 80 a více procent. Pokud někdo investoval do krypta, mohl očekávat výnosy vysoce přesahující 100%. To je mega. Bohužel teď všichni, kteří začínají investovat, očekávají, že podobných zisků budou dosávat každým rokem, že je těch 80 nebo alespoň 50% nějakým standardem. A neštěstí tomu tak není. Některé roky jsou velmi úspěšné, jako třeba ten loňský. Jiné jsou zase hodně špatné. Další jsou průměrné. A když se nám to všechno vyprůměruje, dá nám to zhruba ten 10% růst, který udělalo S&P 500 od začátku své existence. Proto mějte svá očekávání nastavená reálně. A nebuďte zbytečně zklamaní, když po 2 měsících investování nevyděláte nic nebo dokonce proděláte. Pamatujte, že při investování hrajete dlouhodobou hru. Ta vám vydělává ty velké prachy. Úplně, ale úplně nejlepší je o investování vůbec nepřemýšlet. Pokud si každý měsíc posíláte peníze ručně třeba na portu, často na to zapomenete. Taky můžete spekulovat, jestli nebude lepší jiný investiční instrument a tak jedině snížíte efekty složeného úročení. Své finance pokud možno automatizujte. Nepřemýšlejte o nich každý den. Sám mám nastaveno na všechno od nájmu přes elektřinu až po investice trvalé příkazy, které každý měsíc strnou peníze z mého účtu. Aniž bych o tom věděl, peníze se investují. Pokud se rozhodnete investovat na Degiro do ETF, bohužel to nejde úplně automatizovat. Ale můžete si nastavit trvalý příkaz a například upozornění v kalendáři, které vám připomene, že máte nějaké to ETF-ko koupit. Když máte na investování aspoň 200 korun měsíčně, neházel bych ty peníze jenom na jedno jediné místečko. Jediná společnost, přes které můžete investovat, má sice garance a pojištění, že vám peníze nebo prostředky nikde nezmizí, pokud zkrachují. Ale i tak je prospěšné nevložit všechno na jedno jediné místo. Vážíte riziko a možná si tak i zvýšíte výnos. Pro příklad, litr můžete poslat do portu a další litr do ETF nebo podílového fondu. Záleží. Neinvestujte, dokud na to nemáte. To znamená, na investování si nepůjčujte a především vždycky, ale opravdu vždycky, je potřeba mít nějaký pohotový finanční polštář, o který se můžete v těžkých časech opřít. Ale se totiž peníze z ETF, fondů, akcí nedají vybrat lusknutím prstu. Většinou to trvá pár dnů. A tak pokud se stane něco hodně špatného a vy nemáte na svém účtu ani korunu, protože všechno investujete a utrácíte, jste celkem v prdeli. Osobně mám spořící účet, na kterém si udržuju rezervu zhruba 25 tisíc pro případ nouze. A tyhle peníze prostě nešám. Jsou tady proto, aby mě ochránili, kdyby se náhodou něco stalo. Třeba mi bouchnul noťas, ztratil se telefon a já potřeboval rychle nový, koupit ledničku, kdyby se tam moje rozsypala a další podobné záležitosti. Nicméně chráníme to i v případě, že si špatně naplánuju náklady. Třeba jsem skoro všechno investoval a utratil a najednou zjistím, že něco musím někomu nutně zaplatit, ale já nemám peníze. Takhle to v pohodě zaplatím a nemusím znehodnocovat svoje investice, platit poplatky, zpomalovat složené úročení a nebo si brát nějaké krátkodobé půjčky. Vaše rezerva bude třeba menší. Nebydlíte sami, nemusíte nic platit, nutně nepotřebujete každý den notebook, ale i tak byste měli nějaký ten polštář mít. Dokud finanční polštář nemáte, neinvestujte. Do komentáře mi prosím napište, jak se vám tohleto video líbilo a jestli by vám občas nevadila malá odbočka od témat produktivity a efektivního učení. Kdybych měl shrnout to dnešní povídání, tak bych řekl tohleto. Začněte investovat co možná nejdříve, nehrajte si na bohy a své peníze raději svěřte nějakému indexu, stránkám jako je Portu, nebo je pravidelně ty parašule posílejte do podílových fondů. Ideálně peníze automatizujte, ať o tom nemusíte každý měsíc myslet a automatizace to znamená vlastně trvalý příkaz. A to je úplně všechno z tohoto videa. Pokud vás zajímá tematika efektivního učení a produktivity, tak mi rozhodně přihlaste odběr
Zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. No a více do hloubky v tématech efektivního učení a produktivity jdu na svých stránkách jaksrychlenaučit.cz. Tak se mějte hezky, ahoj.